Tak moc krásný večer, vážení posluchači a diváci. Jako vždy tu máme krásný, krásný problém, neboť Ivo Goetz, který měl být dnes hlavním hostem, tak se někam zaběh a on totiž si myslel, že nejsme vůbec domluvení. Přitom my jsme domluvení byli. No tak já nevím. Takže trochu jsme to tady komplikovali teďko těsně před vysíláním a zkoušeli jsme všechny možné jiné varianty. Tak nakonec se patrně uvolila k vysílání ještě Vladimíra Vítová, ale Ivo Goetz mezi tím volal, že se za chvíli přihlásí. No tak já už teďko vůbec nevím, co mám dělat, protože to je síla. No v každém případě, Vladimíro, tě vítám ve vysílání taktéž. Ahoj. Dobrý večer. Tak, to je paráda. Takže se slyšíme aspoň takhle zatím ve dvou nebo ve třech respektive a budeme čekat, až tam tady do toho vstoupí Ivo a udělá nám tady to trochu nepořádek. Ono totiž vůbec to není jednoduchý, když člověk neví, kdo tady bude a to připravit nějaký ty obrázky a ty různé scény. No fakt, není to sranda. Jo, kdyby šlo o vysílání pouze audio, no tak to by nebyl problém, ale tak to máme trošku s tím honičku. No nevadí. V každém případě jedná se o pořad středa, debaty je třeba, ani jsem to nedal znělku, vidíte to. No to je krásný, tak to jsem úplně v tom zmatku zapomněl i na znělku, no už se stalo, nevadí. A to je pořad, kdy vlastně je to debata mezi hosty, který dnes tu budou možná i tři, na témata, který si přinesou sami. A protože tu máme především teda zatím Karla Haise z Aliance národních sil, a zatím teda i Vladimíru, taktéž z Aliance národních sil, tak patrně témata budou asi se týkat více toho, co budou chtít oni. Vladimíro, mimochodem, jsi říkal, že témat je hodně. Pověz, o čem třeba by bylo možné si popovídat. No tak samozřejmě to, co se děje na řeckých hranicích, koronavirus, ale podle mého názoru já bych dala přednost tomu tématu média. A já vám řeknu proč, protože to s tím velmi úzce souvisí. Protože ty sdělovací prostředky, především mainstreamové, tak vůbec nejsou nástrojem předávání informací. Ano. To se radikálně změnilo oproti minulosti, ale jsou nástrojem určeným k řízení davu. A to tady vidíme úplně v přímém přenosu. A já pak bych tady řekla vlastně... Vladimíro, já tě teďko přeruším na chviličku, protože stalo se přesně to, co jsem čekal. Předám slovo Karlovi a budeme muset tady se spojit s Ivošem. Karle, prosím, teďko mluv ty. Jo? No, já bych se zaměřil na takové to všeobecné, ne všeobecné, ale takový všeobsáhlejší téma, a to znamená, co se týče suverenity našeho státu, a ono to už se teda souvisí teda s tou nátlakovou skupinou těch médií. Jo, to vidíme dobře na tom virusu, že třeba v Ruské federaci ty média nedostali úkol vyhrocovat situaci, a prakticky tam nevzniká žádná panika a nemají tam žádný případy tedy toho nakažení tímhletím virusem. Jo, čili spíš bych se zaměřil na to, jak se bránit tomu tlaku, protože ten tlak se zvyšuje a jde to do takové té závěrečné fáze likvidace vlastně likvidace samostatnosti národních států. To je asi tak všechno na úvod, čemu bych se chtěl věnovat. Ano, já tady mám trochu zmatek, teďko se právě přihlásil Ivo Goetz, takže Ivoši, prosím tě, si ve vysílání, respektive vyzkoušíme, jestli to všechno funguje. Můžeš něco říci, aspoň nás pozdrav, když tak. Hezký. Dobrý večer, vážní posluchači, já se omlouvám za zpoždění, ale jak bývá dobrým zvykem Microsoftu, tak kdykoliv spustíte Skype, tak to chce nějakou aktualizaci. Ano, přesně tak. Já se jenom zeptám, slyšíme se i s Vladimírou. Vladimíro?
Ano, ano, já takže slyším všechny velmi dobře. Výborně, Karle, jsi já tam taky. Já slyším i to, co bych neměla, tudíž, že někdy máte nevypnuté mikrofony. Tak, Karle, ty nás taky slyšíš všechny, ano? Já vás taky výborně slyším. Výborně, super. Tak jo, paráda. Takže, aby to nebylo tak jednoduchý, tak jak jsem vzal tak trochu jako záskok Vladimíru Vítovou, ale už, když už se tak uvolila k tomu, tak už ji nebudeme vyhazovat z tohoto vysílání, necháme ji tam taktéž. Takže to budou dneska tři. Takže ještě vítám do vysílání Ivoše Gece. Takže Ivoši, ještě jednou hezký večer teda ve vysílání. Pěkně jsi mi to tady zamotal, ale snad to nějak dopadne. A protože jsi měl být jako hlavním hostem dneska, tak já bych tě teď předal slovo, a aby si řekl, o čem by si chtěl dnes mluvit. Takže prosím. Tak já jsem slyšel Karla, že bude tématem koronavirus, což asi dneska hýbe celou informační scénou. Já k tomu asi na úvod řeknu jenom tolik, že asi nejhorší je smrt z vyděšení. Ano. To je v pořádku, to bylo velmi rychlý. Co by si teda doporučoval říct jako posluchačům, kteří teď poslouchají na téma toho koronaviru pro uklidnění něco, prosím tě, zkus to. Tak zatím parametry, které k tomu dostáváme ze světa, tak v podstatě nevybočují z nějakého, řeknu, rámce běžné chřipkové epidemie. Je tam určitě vyšší virulentnost, je tam určitě podstatně delší inkubační doba, delší doba nakažlivosti, ale v případě dodržování určitých hygienických pravidel, určitých pravidel ochrany, lze tomuhle fenoménu čelit. Samozřejmě ty zprávy ze světa jsou velice směsné, to znamená, je tam možný pozadí několika směrů, kterýma tato aktivita vede. A sice nemusí to být jenom koronavirus, ale může to být kombinace několika akcí, který po celém světě řeší kombinaci několika problémů. Dobře, takže to bylo na úvod slovo od Ivoše, který je mimochodem zástupcem domobrany, nebo já už nevím, jak to tam teď máte, prosím tě, zkus to ještě uvést na pravou míru, co ty zastáváš teď za funkci, jsou do té domobraně něco, nebo já fakt nevím, takže prosím tě, řekni to raději sám. Tak situace v domobraně je jednoduchá, my jsme zemskou domobranu ke konci loňského roku ukončili a už v tomhle projektu nebudeme pokračovat. Takže ty si teď co, jako zastupuješ nějakou teda národní domobranu nebo zemskou? Ne, nezastupuju žádnou z těchto organizací, řeknu sem, líbí se mi ten termín veřejný aktivista. Veřejný aktivista a někde organizovaný ne, jenom prostě tak na vlastní... Spolupracuju s kolegama ze spolku CESCO, Česká civilní ochrana. Aha, tak takhle. Dobře. Možná z toho titulu budeš taky asi hovořit, ne? Protože patrně ohledně toho koronaviru a případně možná nějaké nastupující krize, která se taky rýsuje, dost dobře si myslím, tak asi bude třeba nějaké takové informace, jak se lidi mají zachovat do budoucna. Věřím, že v tomto směru přineseš cenné informace. Tak a vrátím... Já bych se odkázal ano. A doporučil našim posluchačům téměř vyprodanou knížku mého kolegy Aleše Přichystala, kde jsou tyhle ty vlastně problematiky popsané a velice dobře sumarizované. Je to Přežít nebo zemřít, knížka se jmenuje. A jak jsme upozorňovali už v téhle publikaci, tak očekáváme, že ty krize nepřijdou vždycky jedna po druhé, ale vždy to bude kombinace několika těchto faktorů, což už vidíme, co se děje třeba na řecké hranici. Ano, to je taky docela zajímavý. Já nevím, jaký informace máš, protože ty, co jsou z České televize, ty nevím, jak jsou relevantní. Možná, že budou mít taky kolegové nějaké informace. A ty máš něco ohledně toho pohybu těch migrantů tam? No, když se podíváme trošku zpátky, tak taťka Erdogan poslal určitou část příslušníků jednotek ISIS do Libye, kde místní, řekněme, druhý vládce Haftar
mu je tak trošku vybombardoval a pozabíjel, včetně nějakých tureckých vojáků, takže si uvědomil, že tudy cesta do Evropy pro tyhle ty šmejdy nepovede. No a protože se teď otvírá možnost znova vydírat Evropu a dostat výpalný, myslím, že minule dostal nějakých 64 miliard nebo nějaký takovýhle peníze, fakt to byly velký prachy, no tak přihnal chudáky migranty, kteří jsou opravdu migrantama a kteří utíkají před válkou, ale mezi ně zamíchal 10 000 tady těchto šmejdů z ISISu. A jeho cílem je dostat je do Evropy. A teď je otázka, jestli na tom s Evropskou unií domluvený, že tady z toho následně vybudujou Evropskou armádu, která bude sloužit jednak k potlačování neposlušných koloniálních států, který nebudou poslouchat, jako třeba Česká republika. No a pak druhá otázka, jestli náhodou z nich nechtějí postavit invazní armádu na útok na Ruskou federaci. To je fakt. No, zajímavý úvahy. Dobře, Ivoši, takže chviličku, teď zase dáme slovo, já nevím, kdo je na řadě teď, asi Karel mluví, ne, Vladimíra byla jako první. Takže teď zase dáme zpátky slovo Vladimíře, protože to taky slibovala, že má mnoho témat. Švare, já už toho dneska blbnu. Já bych plynule navázala. Ano, prosím. Já chci říct, že to, co my teď vidíme, tak je informační válka v přímém přenosu. Ano. Protože všechna mainstreamová média, my se pak dostaneme k těm jednotlivým faktům, která jsou rozdílná od toho, co přináší mainstream. Ale že všechna ta mainstreamová média, a to je nejen Česká televize, ale i Český rozhlas a Česká tisková kancelář. Takže všechna ta veřejnoprávní média, která si my platíme, tak ať vezmeme situaci na těch řeckých hranicích, ať vezmeme koronavirus v potaz, ať vezmeme i jiné události, tak zcela nepokrytě používají samá fake news. Tedy lži a zavádějící informace a my tomu jako říkáme podle toho zákona korektnosti pravda. A teď možná se lidi jako diví, nebo já jsem vedla dneska, jsem se na to dala čas na Facebooku diskuze. A ty lidi jako říkají, no ale když to říká každý, tak asi musí něco z toho být pravda. A teď já vám řeknu, kdo je ten každý. Takže všechny ty hlavní sdělovací prostředky, ale nejen u nás, na celém světě, které jsou jakoby zárukou té legitimity a pravdivosti, tak se vždycky, a to teď právě můžeme vidět, kromě teda Ruska, možná kromě Latinské Ameriky, to nevím, ale asi tam je to stejné, tak se zabývají za prvé stejnými událostmi, stejným úhlem pohledu a podávají úplně stejná údajná svědectví. Já nehovořím o sociálních sítích, ale o těch hlavních mainstreamových médiích. A podle těch statistik, přes 80% všech zpráv, které jsou takhle publikovány ve světě, je ve prospěch USA, Evropské unie a světové elity. A ostatní zprávy jsou označovány jako lži. A teď, kdo je tedy tím tvůrcem těch zpráv a kdo je zdrojem těch informačních zdrojů? V podstatě, a já jsem vystudovala na žurnalistice agenturní zpravodajství, takže teď fakt říkám přesně to, co jsem vystudovala a vycházím ze své profese původní žurnalistické. Takže je to americká Associated Press, AP se to jmenuje, má to zkrátku ta agentura, je to něco jako naše ČTK. Mm-hmm. Pak je to Agence France-Presse, francouzská AFP, a pak je to Reuters, anglická, původně. A teď ta americká, budu to říkat, jak my to píšeme, AP, tak má 260 poboček ve 106 zemích světa, má 40 000 zaměstnanců. A ty zprávy této americké tiskové agentury jako zdroj, jako prvotní zdroj a legitimizovaný zdroj všech světových zpráv, tak používají 1300 sdělovacích prostředků, těch hlavních vždycky, těch státních na celém světě. A tahle, jenom tahle ta jedna jediná agentura ovlivňuje víc než polovinu světa. A ta agentura... To jsou přesně ti, jak říkají, je třeba se odkázat na více zdrojů, takže oni mají tyto dva... Ale
tyto zdroje? No právě, ale všechny tři dělají jedním to samý. Způsobem ano. A vzájemně si ty zdroje potvrzují. Ano, přesně. A všechny tři agentury vlastní soukromníci. Ano. Teď Agence France Presse, jo, abyste měli představu. Tak, ta má 200 poboček ve 150 státech, v nich pracuje 12 000 žurnalistů, rozesílají denně 5 000 zpráv, komentářů také, 1300 mají šiřitelů ve 120 zemích na 5 kontinentech. A Reuters, tak ta má pobočky ve 100 zemích a 45 000 zaměstnanců a jejich zprávy čte denně miliarda lidí a agenturu také provozuje soukromník. Takže všechny tyhle ty tři agentury vždycky v každém státě, jako je naše Česká tisková kancelář, tak ta odebírá zprávy ze všech těchto agentur. A vlastně pak z té České tiskové kanceláře odebírají zprávy Česká televize, Český rozhlas, Lidovky, Mladá fronta, nebo jak se to tady jmenuje i dnes. Platí si to. Je to jako servis vždycky v každé zemi té tiskové kanceláři. Takže to je ten zdroj všech těch jednolitých informací, které lze směle z mnoha víc než 50% označit za fake news. A já vám tady přečtu úryvek z jedné knihy, kdy se to týkalo války jedné. A jak prostě ty zprávy oni si můžou vycucat z prstu. Je to úplně jedno, jestli se to stalo nebo ne. Tak tu knihu napsal Fred Breitland a je to kniha o jeho zkušenostech jako válečného reportéra v Angole. A on říká, teď ho cituji, naše zprávy byly založeny na oficiálních sděleních, ale já jsem teprve až po letech se dozvěděl, že je skládal na koleně člověk ze CIA, který seděl na velvyslanectví a že tyto zprávy, které my jsme dávali jako oficiální zprávy té tiskové agentury, neměly vůbec nic společného s pravdou, abych to řekl natvrdo. V agentuře můžeš uveřejnit jakoukoliv ztrágoru, mluví tady ještě hůř, a dostane se to do novin. Je to kniha, můžete si ji přečíst. Takže a myslím, že i ten jeden německý novinář taky napsal knihu a udělal několik rozhovorů a videí, jak se produkují tyhle ty zprávy. Takže jestliže my si myslíme, že oni jsou tak velký a mají ty zpravodaje po celém světě a tudíž nám říkají pravdu, tak tedy fakt ani omylem. A proto oni jsou tak rozhořený v souvislosti s tím zákonem času, jak říká ta koncepce sociální bezpečnosti, že se tak rozšířila ta sociální média, my jim říkáme alternativní, a ta prostě publikují autentické zprávy a nejsou odkázány jenom na tyhle ty tři světové agentury, které totálně ovlivňují na celém světě globálně světové mínění. Předávám slovo. Výborně. Takže na řadě je Karel. Karel, jestli k tomu něco chceš říci? Já bych chtěl na to navázat. Povídej. Podívejte se, teď třeba probíhá, kolegyně řekla, že to je mediální válka, ale ona ta válka vlastně přerůstá do té ekonomiky a vzniká teda podhoubí pro krizi. Jednak finanční a následně tedy na tu ekonomickou. A tyhle ty zástupní problémy, takový ty problémy, které mají za úkol lidi vyděsit, jo, ty vlastně zakrývají tuhle tu podstatu. A to všechno směřuje k tomu, aby se to urychlilo, aby se urychlila ta krize, aby ta krize byla fatální, aby byla celosvětová a mohlo se potom na základě té krize jak si stavět. Jo. Podívejte se, co dělají burzy světový. Ano. Jak jedna za druhou padá, nepomáhají tradiční metody, to znamená, já nevím, centrální banky, když je nebezpečí krize, tak snižujou úrokovou sazbu, jo, aby ty komerční banky mohly nakupovat levně a nemuseli zdražovat teda pro konečného uživatele. A dneska to má opačný vlastně jako výsledek. Jo. Naopak, jo, způsobuje to chaos na burzách, ty akcie klesají a převádějí se tedy
na zlatý rezervy. Jo. Teď se nakupuje ve velkým zlato. Snaží se teda ty investory zachránit, co se dá. Dneska se prodává po unce za $1800. To jsou prostě nepředstavitelné sumy, které oni vlastně utápějí za cenu ztrát. Za cenu ztrát prostě utrácejí do té zlaté rezervy, jo? Do zlata. Jo? A toto je vlastně bez povšimnutí v těch médiích. To si všimněte, že jsou to jenom takový kusí zprávičky a když to člověk nezachytí, tak vůbec o tom neví. Jo. Ale důležitý je, co se děje na hranicích Evropy, jak se Evropa strašně brání, jo. Zakrývá se s tím, že vlastně organizátorem toho všeho je vlastně na evropském kontinentě Evropská unie, napokyn tedy amerických tedy těch jestřábů a snaží se vyvolat ten konflikt mezi Ruskem a Evropou jakoby zástěrku, že Evropa začne ten konflikt. A ten konflikt probíhá. To nemusí být horkou válkou. Ten konflikt probíhá už ekonomicky, politicky, včetně tyhletý mediální války. Jsou tady různý ty embarga, jo, blokování vjezdů na území, tedy cizích příslušníků a podobně. A k tomu slouží i tenhle ta nákaza s tím virem. Ano. Kolega jasně řekl, že to nevybočuje prostě z nějakých parametrů normální epidemie chřipky, která probíhá každý rok. Že jo? Jo? Ale když se tomu dá mediální podklad, jo, tak lidi začnou prostě panikařit. Jo? Začnou se bát. Je to logický, že jo? Když od rána do večera slyšejí, jak je to strašně nebezpečí a že všichni umřou, no tak pochopitelně po nějaké době ty lidi tomu podlehnou a začnou se chovat teda sebezáchovně. Jo? Začnou skupovat zboží, začnou skupovat potraviny, že jo? Nebudou chtít chodit mezi lidi a to je všechno účel. Že jo? Pak se uzavřou hranice, jo, odůvodní se to tím, že by se mohla šířit nákaza a tím vlastně se urychluje ta krize hospodářská, protože začnou padat letecké společnosti a organizace, které se zabývají turismem, včetně hotelů a na ty hotely zase jsou navázaný subdodavatele, že jo, potravin a já nevím, prádelny a já nevím co všechno, jo, a to je řetězová reakce. Jo. A to je ten vlastně ten spouštěč té krize, kterou oni chtějí za každou cenu teda vyhrotit a hlavně urychlit. Protože oni si uvědomují, že ten starý stereotyp, který tady fungoval, to znamená ten liberální kapitalismus, jo, že ztrácí dynamiku a ztrácí pozice. Jo. A tomu oni chtějí zabránit. A k tomu slouží jediná věc, buď vyvolat celosvětovou krizi, fatální celosvětovou krizi, anebo ohnivou válku. Do ohnivé války se zatím nikomu moc tak nechce, ale touhletou cestou se vydali a jediný v podstatě, když si všimnete, jediný, který tomu ještě brání, že to není opravdu už na ostří nože, je Rusko, potažmo Čína. Jako to si musíme připustit. A to není žádný fandění, nějaký levný fandění Ruské federace, levný fandění Číně a podobně. To je prostě fakt. Když se podíváte na tu mezinárodní situaci, kdo vlastně brání, aby se konflikt na Středním východě a na Blízkém východě rozhořel na ohnivou válku, tak jsou to tyto dvě země. Jo? A tamto hodnocení toho Turecka, já bych řekl, že bychom k tomu měli dodat ještě jednu věc. Jo? To Turecko, protože vidí, že jediná stabilita pro něj
pro Turecko, je mít dobrý vztahy s Ruskou federací. A na té bázi momentálně to Turecko jede. A tyhle ty takový ty dílčí konflikty, které zase ty naše média, zahraniční média zveličují, jo, tak ty jsou marginální, ty jsou prostě bezvýznamný. Jo. Jestli v Libii tam někdo padne a nebo nějaké jednotky zaniknou, no, nad tím se vůbec nikdo nezamýšlí v té světové politice. Jestli v Sýrii tam vybombardujou nějaké město, na to tyhle ty lidi vůbec nehledí. Jo. To jim nějaká oběť civilního obyvatelstva vůbec nic neříká. Tam jsou důležitý ty jejich celkový záměry, jestli se dařej nebo ne a kolik to má obětí nebo jaký to má následky, to je jim úplně šumafuk. Jo. Čili aby jsme to viděli zase v tom kontextu. Jo. Takže to je jenom takový komentář k tomu, co jsme zatím řekli. No. No, Vida, já myslím, že Ivoš, který to tady bedlivě jistě poslouchal, tak k tomu tak též něco poví obšírněji, že Ivoši, takže prosím, co by si řekl na to, co tady říkali tvoje předřečníci? Já se vrátím ještě k tomu, co říkala paní Vítová. Určitě. A sice tam nepadla zásadní zmínka, že v podstatě ze 7 informačních zdrojů na celém světě je 6 vlastněných jednou propojenou skupinou tak, korporací. Souhlasím. Jo? A to je velice důležité. Jestliže má někdo vlastnický práva v nějakých korporacích, tak samozřejmě rozhoduje, co ta korporace dělá. No a u informační korporace v tom případě rozhoduje o tom, co ta korporace bude publikovat a o čem a jak hlavně bude psát. No a vzhledem k tomu, že třeba naše Česká tisková kancelář a podobné organizace z těchto těch jmenovaných organizací, jako je Associated Press, prostě ty zprávy berou a bez jakéhokoliv ověření je publikují. Ano. Takže ta manipulace je tam úplně naprosto jednoznačná, že cokoliv vydá AP, tak se automaticky bez kontroly rozšíří po celém světě. Vlastně, oni to vždycky říkají tak, ne, my to ověřujeme u té jiné korporace, u toho jiného vydavatele, nebo co já vím. Jenomže, jak jsi říkal správně, to ve skutečnosti všechno vlastní jeden zdroj, jeden vlastník a všichni mají tím pádem stejné informace. Oni si to potom můžou krásně ověřit u koho chtí. Všude to uslyší, že to je správně. Oni to vydávají jako ověřenou informaci. Mají pravdu, ale chyba je asi někde jinde, že? Můžu do toho jenom malinkou vsuvku vstoupit? Ano, potom necháme ještě vaše pomluvit. Ano, ano, že ten mainstream a ti političtí a globální, jsou to globální manipulátoři, tak vlastně fungují, a to se učí už v sociologii, nebo učilo se kdysi, možná teď už ne zase, fungují jako DAF a ten DAF má krátkodobou paměť. Ano. Uvidíte, že ten koronavirus to bude tak 14 dní, protože ta paměť toho davu je plus minus 2 týdny, 14 dní. A ten dav, který oni vlastně takhle po celé planetě vybudí a vypěstují, taky ho pěstují, takže je podle autorit. A vlastně oni mu takhle jako podsouvají ty autority. Takže když něco řekne ministr zdravotnictví, ať je to kdokoliv, tak je to autorita a ta směřuje ten DAF. Tak a to globální řízení světa počítá s tím, jak se ten DAF zachová. Protože to je opravdu jako matematika. Tady si myslí někdo, že ty procesy jsou spontánní. To z našeho úhlu pohledu se nám jeví spontánní. Ale když se tím někdo zabývá, jak se chová společnost, tak to je fakt matematika jako jedna a jedna jsou dvě, dvě a dvě jsou čtyři. A oni s tím počítají. Takže to je opravdu naprosto řízené chování těch velkých společenských supersystémů. A proto jsme zahlcováni, to zase říkal pan kolega Hajs, proto jsme tak zahlcováni těmi informacemi, aby nebylo možné sledovat ty hlavní proudy toho, co se děje ve světě, v té ekonomice nebo i doma.
Ovšem, pokud na tom není globální zájem, když na tom ti, co řídí skrz tady tyhle ty agentury a ty informační toky svět, pokud na tom zájem budou mít, tak najednou to vyplave v těch médiích na povrch. A ještě chci říct, k tomu se taky dostaneme, jenom jsem si tady udělala poznámku, už nevím na koho, že je ohromné ekonomické provázání migrace do systému, tak to jenom dávám jako takovou nápovědu, že bychom se mohli věnovat tomuto. A pak ještě, jestli dostanu slovo, tak bych řekla, shrnula pár takových názorů, co si ti analytici skutečně myslí, že se ve světě děje, nebo co se předpokládá za zástěrkou té anabáze s tím koronavirem. Určitě dostaneš slovo, ale teď ještě necháme dohovořit Ivoše, protože ty jsi mu do toho trochu skočila. Ivoš to chtěl ještě říct více. Tak Ivoši, prosím, můžeš pokračovat. Já bych navázal na Karla ohledně těch kritérií nebo hledisek té krize. Asi hodně důležitý parametr je vydaný graf Čínskou hospodářskou komorou, kdy v podstatě podle jejich jaksi analýzy v současné době Čína produkuje maximálně na 4-5% původního objemu. Z toho plyne jedna zásadní věc, a sice v současné době dobíhají sklady v Evropě, v Americe, ještě se prodává ze skladů, třeba elektronika, počítače, podobné výrobky, ale protože Čína nevyrábí a nebude na skladech, nejsou na skladech komponenty, tak myslím si, že zhruba za měsíc a půl, dva měsíce tady přijde takový 2-3měsíční okno, kdy prostě v Evropě a ve světě nebude co kupovat, protože prostě to nebude vyrobený. Ano, a to nastane ta krize, to se spustí ta krize, podle mě. A další věc je, myslím, že Karel to taky citoval, že Fed od v podstatě loňského srpna neustále snižuje úroky, což není překvapivý, je to očekávaný. Ty kroky byly už predikovaný spoustou lidí na alternativě ve světě. A samozřejmě jsou dvě možnosti, jak říkal Karel, jak vyvolat pád finančních trhů. Jo, samozřejmě ideální pád finančního trhu je kontrolovaný pád finančního trhu. Takže všechno tohle, co dneska vidíme, je v podstatě kontrolovaný pád finančního trhu, dlouhodobě připravovaný, protože je ten finanční trh už v takový situaci, že se tam krade víc, než je zdrávo. Ano, jo, a krade se tak, že ty dluhy jsou nesplatitelný nikdy. Jo, já jenom uvedu příklad hnutí na těch finančních trzích. Je to asi zhruba 3/4 roku zpátky. Na alternativě ve světě se objevila informace, že bude provedena takzvaná revalvace měny nebo měn světových a bude zavedený takzvaný kvantový finanční systém. Neptejte se mě, jak to funguje, já jsem to taky nepochopil, nejsem ekonom. Nicméně proběhla tam informace. Myslíš, Ivoši, že ty ekonomové to chápou? Vůbec já si myslím, že jsou lidi, kteří to chápou, spíš matematiky. Ale nemůže, to nejde pochopit tohleto. Důležitá informace byla, že první dvě měny, které k tomu budou zvolený, tak bude irácky, a teď nevím, jestli tam mají dinár, nebo co to je, nebo lira, a zimbabský dolar. Ano. Jo, já jsem se slavně díval v té době, za 100 korun českých se dalo v té době koupit asi 10 000 zimbabských dolarů. Jo? Světe div se, je to asi týden, Zimbabwe provedlo měnovou reformu, protože Zimbabwe má co? Má největší zásoby zlata na světě. A najednou je jeden zimbabský dolar roven jednomu americkému dolaru. Takže kdo nakoupil, tak je dneska asi docela za vodou. Mm-hmm. Jo, nevím, jak je to ze směnitelností, nicméně je to jasný signál, že tady to, co ta alternativa rok zpátky v podstatě říkala, se skutečně plní a že to nejsou nesmysly. Takže na pozadí někdo skutečně řídí kolaps světového finančního systému. Mm-hmm. Dobře, takže to je asi zatím, co si k tomu chtěl říci vše, Ivoši, nebo ještě něco, nebo ty jenom si tak dokončil větu? No, těch problémů samozřejmě, který se řeší, zároveň je vždycky více. Jo? Paní Vítová citovala určitý termín 14-denní,
Tam se dokonce hovoří úplně natvrdo v těchto těch pracech, že tlupa má paměť 14 dnů. Ano. Jo? Oni považují tu veřejnost za tlupu, protože se tak skutečně chová jako tlupa pravěkých lidí. Ano. Jo? No, já bych k tomu chtěl říct tohle. Oni vlastně tu veřejnost, aby jsme to tedy jako úplně vyňali z toho pojmosloví těch sdělovacích prostředků. Takže oni vlastně tu veřejnost úmyslně vlastně vypěstovávají nebo vychovávají jako tlupu. Ano, přesně. Jo? Přesně. Čili ta veřejnost za ideálních podmínek, řekněme, jo, nebo idealistických podmínek, by se jako tlupa nechovala. Jo. Ale oni jsou k tomu přímo vychováváni, aby se tak chovali. Aby se to odtrhlo od té řídící skupiny světový a mohla tam docházet k této manipulaci. Jo. Mm-hmm. Čili aby jsme zase tu veřejnost jako neodsuzovali, že automaticky se chová jako tlupa, protože oni se jinak ani nemůžou chovat, protože oni v tom systému toho liberálního kapitalismu vlastně jsou odsouzený k tomu, aby se jako tlupa chovali. Ono, já jsem no, to já, já bych myslel, to chtěla já, ještě doplnit. Jenom, já, to já bych jenom doplnil tak, jestli můžu. že prostě to existuje kniha, už z 19. století, jmenuje se to Psychologie davu. V podstatě je jedno, jestli se tomu říká dav nebo tlupa. V tom 19. století je dokázáno, že ty změny, že jednotlivec se najednou chová jinak, když se stane součástí davu. Prostě jinak mu začne pracovat ta psychika. A ty jedinci v davu, a teď ale my nemyslíme jenom ten dav, co stojí na náměstí a křičí, ale právě to teda navazuji zase na kolegu Hajse, že oni zpracovávají ten dav skrze ty média. Ano. Skrze ta média. A ty jedinci v tom davu se už vůbec neřídí, a to je na tom ta podstatná kvalitativní změna. Oni se neřídí svědomím, ale dělají to vlastně, co jim je řečeno, co jim je naordinováno tou autoritou, nebo já to možná říkám akademicky, ale oni se neřídí svědomím, ale řídí se tím, co jim je řečeno, že si mají myslet, a v tom je jakoby to ohromné nebezpečí té globální manipulace lidstvem. A ještě to je přece známá věc, to každý ví z praxe. Jinak se člověk chová, když je skupina 3 lidí, jinak už trošku, když je tam 5 lidí, jinak když je 100 lidí. Říká se, že nejhorší atmosféru mají maloměsta, co se týče mezilidských vztahů. A to je vždycky plus minus 5 000 lidí. Jinak se chová metropole, kde máte 1 000 000 lidí, jako je třeba Praha. A jinak se chová země, kde jsou 1 000 000 lidí, jako Čína. Takže vždycky ta psychika těch jedinců je ovlivněná i počtem obyvatel. Víte, co na tohle jsou, i jak jsou různé ty horoskopy, jak se kdo narodil, v jakém znamení, tak speciálně arabský horoskop. Ten počítá nejen s tím, kdy jste se narodili, ten datum, ale v jaké rodině jste vyrostli, jestli jste byli starší, mladší, syn, dcera a podobně. A v jakém městě nebo ve vesnici, právě co se týče počtu obyvatel, jste vyrůstali. Protože tím se ta psychika mění člověk od člověka. Teďkom už se snaží všechno zglobalizovat, takže už není takový rozdíl, ale dřív vidíme to i ve starých filmech pro pamětníky, nebo jak jsou teď historické, třeba Eiffel věk. Je jiná psychika toho člověka, který vyrůstá na vesnici nebo v lese, a jiný, který je ve velkoměstě, a s tím lepším, ale ti manipulátoři a doslova do písmene sociální inženýři, kteří skrze média informují a řídí tu společnost, tak s tím počítají a velmi dobře to znají. Já děkuju, že jste to takhle hezky zesumarizovala, protože přesně tohle to jsem chtěl doplnit. V podstatě oni se snaží hlavně ten dav lidí udržet ve strachu, protože v tu chvíli ten dav jedná půdově a ne logicky. Jo, ne logicky a ve spolupráci se svědomím. Takže oni se snaží tohleto držet v těch lidech. A samozřejmě musíme si uvědomit, že jsme v moderní době, že máme média,
máme multimédia, ale máme i určité technické prostředky, které jsou dneska už schopny měnit nálady a chování obyvatelstva. A jsou využívány vojensky. To je taky další věc, ale já jenom ještě k tomu, oni velmi, a to je vyzkoušený, oni stále na ty lidi mluví tak, že ti, kteří s nima souhlasí, ti, kteří chovají, jak oni chtí, že jo, v tom rozhlase a v té televizi, tak tím říkají, že to jsou ty vzdělaní, to jsou ty lidi, kteří jsou vystudovaní a to a to. A i ty, kteří kolikrát nejsou, tak samozřejmě se radši identifikují s těma vzdělanými, protože v nich vidí ty autority. No a to je ten průšvih, když o tom ty lidi nepřemýšlí, co se potom děje. Dobře. Já bych na tebe navázal. Všimněte si, jak se v podstatě, teď se dotknu trošku Aliance národních sil, jak se chová vůči tomu mediálnímu obrazu zdůrazňování známých tváří. Taky, no. Jo, nikdo nemá vlastně šanci vstoupit do politiky, žádná politická strana nemá šanci jako do té politiky zasáhnout, pokud není známou tváří nebo nezastupuje její známá tvář. Čili to je vlastně takový prostě odstřelení těch vzdělaných lidí. Jo. Pokud společnost neřídí vzdělaní lidé, tak ta společnost zákonitě musí upadnout. Jo. To je prostě algoritmus, na který si může každý vsadit. Jako, jo. A tím pádem, že oni skorumpujou určitou část takzvané elity intelektuální a ta potom vystupuje ve jménu vlastně této globální politiky, tak v těch očích těch lidí najednou se jaksi vyzrává názor, že ta není podstatný být vzdělaný, jo, a že vlastně to může dělat každý. Jo, že to může dělat každý. A vlastně odstřelej si vlastně tu intelektuální vrstvu sami. Jo, ta veřejnost si vlastně dobrovolně si odstřelí vlastně tu intelektuální vrstvu. A to je důležitý ve spojitosti, co se děje se vzdělávacím systémem, co se děje ve školství. Jo? Čili školství je záměrně utlumováno na to, aby vlastně ty lidi nic neznali a byli závislí na tom, co ty média jim řeknou. Běžný takový názor je, ty si to nemusíš pamatovat, ty to v životě nepoužiješ a když to budeš používat, tak si to najdeš na internetu. Ano. Jo? A to je ta chyba, protože člověk, který netrénuje ten mozek, netrénuje analytické myšlení, kritické myšlení, tak prakticky v těch informacích bloudí. On nemůže vlastně si vyhodnotit, která ta informace je pravdivá a která není pravdivá. Jo? A o toho to tady je, vznikají různý ty Jandové a podobně, kteří řeknou, ale tohle to je to pravdivý, tohle to je to správné, to jsou ty ministerstva pravdy a podobně, že? To všechno. To je ono. Ale ještě než to doplníš, Ivoši, prosím tě, už tady dlouho čeká na telefonu paní Jana, já ji vezmu a nezapomeň, pak to doplníš, ano? Tak prosím, paní Jano, jste ve vysílání. Dobrý večer všem přítomným, zúčastněným a posluchačům. Já chci jenom doplnit k té manipulaci. Ono se jim to moc nedaří, protože minulý týden, když jaksi nastartovala ta informace s tou chřipkou, tak celý týden burza šla dolů. A nebylo to zase tak nějaká, že by to bylo osudový, prostě 2%, 2,5% nasčítáno asi 12% za týden. No a co jsem mě jako překvapilo, koukala jsem se na schvál na Moravce, to účelově, a ten se tam zmínil o tom, že burzy klesají. Na to v pondělí začala burza zase posilovat.
posilovala v pondělí, v úterý, dneska. Takže ty ztráty, co tam byly, tak už jsou minimální, protože už se zase dostávají akcie na podobné ceny. Co tím chcete říci, paní Jano? Co tím chcete říci? No, protože... tím chci říct to, že je zajímavý, že je hodně prodávajících, ale je současně hodně nakupujících. Hmm. No to znamená, že ne každý baští tuhle tu politiku, no, jestli mi rozumíte. No, nerozumím, jo? Protože... A obchody byly zvýšený. Já mluvím konkrétně o našem trhu. Obchody byly zvýšený asi tak o 30% a jeden den dokonce byla 1 miliarda 700 tisíc obchod. Víte, paní Jano, já to řeknu asi takhle. Kdyby to skutečně fungovalo přirozeně tak, jak to má, k čemu ty burzy byly určený, tak pak by ta vaše úvaha byla naprosto logická a správná. Ale jak jste mohla slyšet už předtím, bylo řečeno, a to je pravda, že oni si to řídí přesně sami, jak potřebují. Čili vy nemůžete odvozovat od toho, jak se vyvíjí burzy, že jestli jim na to někdo skáče nebo ne. Je to přesně obráceně. Oni si to určí, oni si to určují sami. Dejme tomu, že si to určí, ale musí být ten, kdo nakupuje. A ten, to jsou zase, to jsou ti samí. To jsou naprosto stejní lidi. Tomu. V této republice je 500 tisíc drobných investorů. Jo. A když se podíváte potom na jednotlivý jako nákupy, to tam všechno máte, tak to je, někdo kupuje 13 akcí, někdo 250, někdo 300, někdo 268. Jo, to nekupuje nějaká velká firma, to jsou jednotlivci. Mhm. Jo? To jsou jednotlivci. A potom ještě druhá věc, ano, to s tím taky souvisí. Jak šla burza dolů, tak okamžitě nastartovala cena zlata a ta vyskočila dokonce na 1660 dolarů za unci trojskou. A jak burza zase posílila, tak se burza, tak se zlato jakoby propadlo asi o 60 dolarů. Asi dva dny, tak nějak jak si zkomíralo a teď už je zase na 1640 dolarů. Takže jako tyhle ty informace jsou docela zásadní, když to člověk sleduje, tak na tom všechno je v předstihu. Pohyb zlata nahoru je vždycky v předstihu nějaké události. Já to sleduju dlouhodobě, takže tohle to mám vypozorovaný. No, tady to jasně dokazuje. Ano, tady to jasně dokazuje, že je to řízený právě těma, kdo tam vlastně jsou za tou oponou. Je to možný. A nemůžete to brát jako důsledek. Je to přesně obráceně. Oni si to udělají jak chtí, no, a pak říkají, no vidíte, je no, to takhle. No, dobře, necháme teďko i Voši Gece, protože ten tomu určitě něco řekne. To je všechno, už nebudu. Hezký večer přeju. Děkuju, paní Jana, naschledanou. Tak, Ivoši, co by si na to řekl, protože to... Já zareaguju rychle na to, co říkala paní Jana. No. A sice kromě zlata je důležitý sledovat i technologický drahý kovy, jako třeba ano. Iridium. Ano. Samozřejmě stříbro. Samozřejmě jedna parta jsou, řeknu, spekulanti, který ty burzy ovlivňují, ale hlavně si domnívám, že pořád tady ještě na světě existují skupiny, který tenhle svět dokážou řídit a mají snahu, aby, že to tak řeknu, aby ten trh nepadnul úplně na hubu. Samozřejmě. Jo, protože ve chvíli, kdy se tohle stane, tak nastane totální chaos po celém světě. Jo, vidíme tlaky na zlevňování ropy, už se teďka dohadovalo, že se sníží těžba, protože v podstatě Čína tím, že nevyrábí, tak neodebírá, je toho víc. Já se od té ekonomiky vrátím ještě tomu, co říkal Karel, proč jsem do toho jenom vstoupil. Všimněte si, jak mladí lidi dneska, kdo z nich čte knihy. Jo? Dneska, když něco řeknete někomu z té nejmladší generace ve většinové společnosti, tak vám řekne, no to ti řekne strejda Google. Jo? To znamená, najdi si to na Google. Ale bohužel dneska ty technologie počítačové jsou tak sofistikovaný a propojený, že vlastně oni toho člověka dotyčného mají vyprofilovanýho přes sociální sítě a různý další servery, jaký má charakter,
jak se dá ovlivňovat a jak se dá tudíž řídit. A vy třeba najdete na nějaký téma na Wikipedii a Wikipedie něco píše. Jenže se může stát, že právě vy jste ten vyprofilovaný člověk podle určitého schématu a budete číst úplně jinou informaci na stejný téma z Wikipedie, než třeba ty, Pavle. Ano. A dokonce se může to dít až tak hrůzostrašným způsobem, že budete číst nějaký článek a ten článek interaktivně předtím, než budete posunovat dál v textu, se bude měnit obsahem upraveným přesně pro vás. Ano, přesně jo? Tak. To je důvod, proč odrazují mladí lidi číst knihy, protože u knih tohle dělat nejde. Mm-hmm. Takže předávám zase zpátky Karlovi. Karel nebo Vladimír, já bych se k tomu chtěl vyjádřit, jo. Nepoprte se mi tu. Protože ta Jana, ta posluchačka, která tak se dotkla docela jako závažného způsobu myšlení. Ano, přesně tak. Totiž ta burza je něco jiného než investoři. To je za prvé. Burza jako taková má vždycky nějaký index. Ten se nastavuje na ten den. U nás je to, ten index se nastavuje podle 50 nejproduktivnějších výrobních nějakých podniků. Jo? Čili my máme index 50. A oni nastaví vždycky ten index na ten den. A od toho indexu vlastně, od té hodnoty, se odčítá, jestli je to plus 3%, 4% nebo 16%. Jo? Ale člověk vlastně neví. Ano. Že on neví ten základ, on neví tu pravou hodnotu. A on ví jenom ty procenta nahoru nebo dolů. A začíná být jako, takový jako spokojený. Jo? Jeden den je to minus, já nevím, 10 a druhý den je to plus 12. Jo? Tak je spokojený, že ta burza šlape a že není žádná krize. Ale že těch plus 12 je v podstatě v minusu proti skutečnosti, to už jako ten burzovní mluvčí nebo kdo dává právě, to už těm lidem neřekne. Takže ty absolutní čísla prostě jsou naprosto zatajený. To myslím index 200, jo? Tam je těch 200 podniků. V každý tý, okolo té burzy, okolo, kdo obchoduje na té či oné burze, tak vlastně se ty indexy každý den stanoví vlastně jiný číslo, od kterého se to, a tím je to zavádějící vlastně, jo. Čili tím oni vlastně zakrývají tu podstatu té manipulace, která vede k té krizi, jo, k propuknutí té krize. A na Ivoše bych chtěl teda navázat tím způsobem, že ano, jsou tam i jiný komodity na těch burzách, jiný tedy kovy třeba, jo. Jsou tam i hnojiva a nafta, já nevím, co všechno. Všechno, jo. Ale to zlato má tu výjimečnost, že ono je vlastně jako finanční garant, jo, celosvětový. To je ta výjimečnost toho zlata. Jo, čili na to zlato, i když není zlatý základ měny dneska je volný pohyb měnový relace, jo, ale stejně se vlastně od toho zlata jakoby odpichujou ty ceny. A to souvisí s tím upevňováním těch měn. Jo. Vidíte, že oni upevňují měnu, která vlastně podporuje ten přechod k tomu zlatu. Jo? Že ty investoři, kteří investovali do toho zlata, tak neúměrně bohatnou. A teď se řekne, že je za unci trojskou 1600 dolarů. Jo? A pak řeknou, o 2% zlato kleslo. Jo, a pak zase řeknou, a o 5% zlato vzrostlo. A nikdo vlastně neví, vlastně, za kolik se to zlato obchoduje. Mm-hmm. Teprve, když si to
ctíte, tak zjistíte, že to neustále stoupá. Prosím vás, já pamatuju, když se zlato kupovalo v přepočtu na koruny za 30 korun. A dneska máte 1800 dolarů, tak si to přepočítejte na koruny. Jo? Takže to jsou šílený peníze. A tím vlastně se tím vlastně vidíte tu devalvaci ty světové měny. Jo? Že to neustále narůstá. A teď bych chtěl zase jako navázat na pana Getze, že vlastně jsou to dluhy, které se nedají nikdy splatit. A oni to vědí. Jo? Oni vědí, že ten stát ty dluhy nemusí nikdy zaplatit. A máme dva druhy platidel, že jo? Máme teda měnu jako takovou a pak máme oběživo. Jo? To oběživo, to funguje vždycky v určitým tom systému, většinou státním systému. Jo? A to je rozdíl. Jo, tam jsou disproporce mezi měnou a tím oběživem. A ta Národní banka u nás, nebo prostě ta centrální banka, abych teda to dal do toho pojmosloví celosvětového, ta to vlastně reguluje. Jo, a ta vlastně těmi nástroji vlastně reguluje tenhle ten přístup. A protože je to takhle zmatečný a takhle to, tak ta široká veřejnost se v tom vlastně nevyzná. Jo. A když oni potřebují, aby ta široká veřejnost byla v klidu, jo, tak to posouvají tak, aby oni nabili dojmu, že se vlastně nic neděje. Když potřebujou, aby ta široká veřejnost jaksi začala zmatkovat, začala se bouřit nebo něco takového, tak to zase posunou do té roviny tak, aby ta veřejnost na to reagovala. Čili na tom je jasně vidět, jak prostě s tou masou těch lidí, prostě s tou širokou veřejností, jak se dá lehce manipulovat. Jo? Když ty sdělovací prostředky jsou jednotný, jo, tak vlastně obrátíte názor široký veřejnosti, obrátíte během 24 hodin. Tak, super, máme tu telefon Václava, takže Václave, prosím. Dobrý Václav z Plzně, pane Lávka, zdravím všichni. Taky zdravím. A posluchače, a chtěl bych tak nějak paní Janě odpovědět. Ona sice velice perfektně sleduje veškerou burzu, já nevím, co všechno, ale ono vůbec nejde o tu burzu jako takovou. Vemte si, že jenom tletím tou fámou o tom kontraviru a já nevím co, najednou vstupli respirátory, já nevím, 1000%, všechno možný. To je prostě... To je vidět, jak je to nereálný, To jsou věci, které narušují, ale to je ze zbožím. Vyprodan krám, já jsem přišel do krámu a tam nebylo vůbec nic, akorát plno lidí. To je prostě katastrofa, ale pravdou je, že to dělá právě ten DAF. Ty informace a ten DAF, který se tam vřítí úplně nesmyslně. Jo. Ale jako sledovat burzovní zprávy, to se pro nějakou paní Janou nebo pro mě je dost těžký, protože doopravdy v tom se vyznají dopravy odborníci, kteří s tím kšeftujou, vyloženě kšeftujou. Díky, nashle. Taky děkujeme. Janou. Tak a teďko Vladimíra, určitě je na řadě, že Vladimíru... Já mám jenom krátký doplnění tak, ještě ke Karlovi. Ty jsi mluvil, Karle, o tom propadu těch hodnot vlastně měn a vůči zlatu. Já bych odkázal lidi na úplně úžasný příklad z historie, a to sice je v Americe konstruovaný Manhattan projekt. Celý Manhattan projekt v roce 1942-1943, kdy ho dělali, stál 2 miliardy dolarů. Zkuste to nafinancovat dneska, kolik stojí výroba jenom jedný blbý atomový hlavice. Jo, ta hodnota klesla zhruba 100-násobně.
Dobře, takže Vladimíro, prosím, teď máš prostor zase. Já ještě jsem chtěla se vrátit k těm médiím a jak to funguje, protože si myslím, že když lidé... Jestli můžu, ty se v těch burzech taky trošičku myslíš si, ne, že nevíš, o co jde. Že ta Jana měla pravdu, já si myslím právě, že ona je velmi... Já si myslím, že měl pravdu pan kolega Hajs. No, přesně tak, ona určitě je v tom, jak si zajímá jí to, myslí si, že to je v pořádku, ale podle mě... Jasně, ale je to ty burzy jako jsou ovlivňovaný... Jsou to ty kořeny, které... Ano, přesně. No a já jsem teď chtěla říct, že je dobré tohleto vědět, abychom věděli všichni a mohli šířit ty informace dál, jak jsme manipulováni. Hmm. Já bych tady zmínila Marshalla McLuhana, to byl můj miláček, autor na žurnalistice, a já vám teď řeknu proč. Protože on vydal knihu... Byl to mediální teoretik a říkal, není to věda, ale pojmenoval si ten směr technologický determinismus. A on právě říkal, jak strašně, já to řeknu lidsky, jak moc záleží na tom, jestli tu, kterou zprávu čtete v novinách, anebo jestli ji vidíte v televizi, anebo jestli ji slyšíte v rozhlase. A tím pádem, jak je teď všechno vázáno na televizi a na to vyzařování toho, co ten přístroj vyzařuje, co obrazovka na počítači vyzařuje, tak ono to stimuluje jisté části v mozku. A vlastně uvažujete pak jinak a jinak se vám to vlívá do mozku, než když to čtete. A tím, že ty malé děti od malička se dívají na mobil, se dívají na televizi, tak oni nemají mozek uspůsobený jako my, jako ta starší generace. Oni ho mají prostě postavený jinak a fyziologicky ho mají jiný a jinak uvažujou. A právě s tímhletím se počítá. A když jsme na začátku říkali, že ten dav má paměť plus minus 2 týdny, tak to je právě nejvíc vázáno tady na tahle ta elektronická média, speciálně která jsou vizuální, to je z televize, počítač, možná i filmy, ale tam to není tolik. A teď se zase vrátím ještě k panu kolegovi Hajsovi, který říkal, jak se požadují ty osobnosti. No a právě v tom to je, že ta média takhle verifikují každého, aniž si to uvědomujete. My to vidíme, když jsou ti naši příznivci, a teda my si myslíme, že jsou to třeba naši příznivci, nemyslím teď jenom o Alianci národních sil, ale vůbec o té alternativní vlastenecké scéně. A stejně se všichni nechají opít tím rohlíkem a pro ně je verifikovaná postava tím, že ji vidí v televizi. A proto jsem tady zmínila, můžete se na to mrknout, na toho Marshalla McLuhana. On právě říká, jaký ohromný vliv má na paměť, na to, jak všechno vnímáte, nosič té zprávy. A teď je hlavním nosičem ta televize. Proto je tak ohromná bitva o tu českou televizi. Proto Evropská unie ve všech zemích, které jsou její součástí, totálně ovládá televizi. Protože nejen ten zdroj zpráv, to agenturní zpravodajství, jak jsme tady hovořili v úvodu, ale to předávání zpráv, to vyzařování zpráv, tak to je právě nejdůležitější skrze tu televizi. A to nejvíc ovlivňuje, dělají se ty osobnosti a tak podobně. Tak jenom tohle jsem chtěla říct. A pak tu mám ještě jednu poznámku. Můžu do toho vstoupit jenom chviličku. Ty jsi zmiňovala Marshalla McLuhana, já jsem ho namluvil, protože měl krásný citát, tak já tam jen tak pozajímavo spustím. Střežit je nutno jen malá tajemství. Velká tajemství bude střežit sama veřejnost tím, že jim odmítne uvěřit. Marshall McLuhan. No, tak slyšeli jste to. A on byl geniální, prostě to tak je. To přesně takhle to je, no. Prostě když je něco takového, co se řekne třeba i tady u nás na alternativním médiu a je to prostě bomba, je to odhalení nějakého ohromného tajemství, no tak to lidi prostě nevezmou, prostě pro ně nevezmou. To je blbost, pitomost. A já jsem tu právě dneska, diskutovala, pardon, jestli skáču do řeči, já jsem teď neslyšela, mně se to seká, tak je to tak. Vy těm lidem řeknete, zase ten oblíbený, ale já už to fakt používám jako lakmusový papírek, vy řeknete, tu migraci do Evropy nám nedělá Turecko, ale to plánuje Evropská unie, ona to i platí, logisticky to zajišťuje. Tam, kdyby na Turecku stály miliony lidí a nechtěla by to ta Evropská unie a NATO, tak tomu může milionkrát zabránit, ale oni to chtějí. A teď
A oni řeknou, no to není pravda, to by přece ta Evropská unie nechtěla. A vy jim dáte odkaz na originály těch dokumentů, které vůbec nejsou tajné. A oni to prostě neberou v potaz. Ne. Ani se na to nepodívají, ani to vlastně nechtějí vědět. Lidé chtějí žít v té iluzi, kterou jim řeknou ti manipulátoři davu skrze světové agentury a skrze televizi. Dobře. Já bych to jenom jako doplnil. Tím víc díky Pavlu Hlávkovi, že tedy založil alternativní televizi. Ale, no ale fakt, teď, to je počin jako hrom. To jo, no, akorát jasný. Je problém, že tam někdo z vás, že tam někdo z vás nechce jít na živo, že jo, tak tam musím dávat tak, fotky. Protože jo. Nejsme se na to krásný, nemáme tady ty kadeřníky, aby nás napudrovali a tak. Já si myslím, že to není podstatné. Ale Pavle, ty určitě nevíš, co to je GDPR, viď? Ale já bych se chtěl vrátit jako k Vladimíře Vítové. Ona řekla něco, co by stálo za to vytesat do kamene. Že ty média vlastně ovlivňují určitý centra v mozku. A ty, když se prakticky některý to centrum mozku podporuje, tak se rozvíjí, a když se nepodporuje, tak vlastně jako odumírá, nebo prostě potlačuje se ta aktivita toho centra úplně skoro i na minimum. Ale chtěl bych říct, že to podléhá potom genetickému záznamu. To znamená, že když v té generaci já soustavně budu potlačovat určité centrum v mozku a ty lidi splodí další generaci, tak to dítě už se narodí s tím potlačeným centrem v tom mozku. Čili to má nesmírný, nedozírný následky na vývoj prostě lidstva. A to, no je a to právě ten McLuhan řekl, že rozdíl toho nosiče té informace mezi třeba knihtiskem a televizí je, jako kdyby knihtisk měl jenom nějaký dřevěný meč a ta televize je atomová bomba. Přesně tohle to dělá v tom mozku. No a jako na to bych chtěl jako navázat. Jo. Čili to je to, proč my zbrojíme proti tomu, aby se odstranila matematika. Protože tím způsobem toho myšlení, to jsou takový hloupý argumenty, jako jo, matematiku nebudu potřebovat, když budu kadeřnice, jo, nebudu potřebovat, když budu zedník, jo. Samozřejmě, že v praxi to nebude potřebovat, ale on v té povinné docházce, nebo i v tom učňáku, nebo na střední škole, nebo na té vysoké škole, podporuje určité centrum vlastně v tom mozku. A to centrum potom může využít v té praxi. Jo. Čili když my bychom totálně odstranili z výuky matematiku, tak v podstatě ty lidi přivádíme do stavu debility. Jo. Prostě ty lidi se nebudou umět vlastně chovat, protože tou matematikou můžu vyjádřit jakýkoliv vztah mezi veličinami. Jakýkoliv vztah. Jo? Čili když toto se nenaučíme v tom mládí, toto nebudeme rozvíjet, ale po generaci to nebudeme rozvíjet, tak ne, že bychom se vyvíjeli, ale my budeme jako lidstvo budeme stagnovat. A to je smyslem toho, těch globálních sil, aby k tomu v tom davu došlo. Oni sami mezi sebou v té špičce to nikdy nedovolej. Oni dobře vědí, o co jde. Čili ty svoje děti a ty svoje generace v rámci ty své vrstvy budou vychovávat stále jako stejně a lépe a lépe. Jo. Ale co se týče té široké veřejnosti, tam to chtějí utlumit, aby ta široká veřejnost byla čím dál tím víc lépe ovladatelná. Tak, Ivoši, teď máš slovo zase ty. Já k tomu doplním jenom krátce. Nedávno na Svobodném univerzu byl rozhovor s naším vědcem, který žije ve Spojených státech, je židovského původu, a pan doktor Stránský, nebo profesor Stránský, který o tomhle mluví. Vřele doporučuji posluchačům, aby si to našli na YouTube, jsou to 3 díly.
A je to Martin Jan Stránský, Velká katastrofa nás nemine, ty další díly mají, myslím, trošku jiný názvy. A on tam hovoří o tom, že je naprostou tragedií, že dneska malí děti se dostávají do styku s mobilními telefony a počítači už v útlém věku, kdy v podstatě do 3 let dítěte by měla formovat tu osobnost a psychiku dítěte pouze matka. Následně by měl do toho začít zasahovat otec a doporučuje, a dokonce už hovoří o tom, že i ve Spojených státech takovýhle komunity začínají fungovat, že děti do 8 let vůbec nedostanou do ruky mobil ani počítač a od tohohle věku pouze kontrolovaně třeba na hodinu denně. Jo? A on to zdůvodňuje tím, že vlastně on fyzicky zkoumá změny, fyzické změny mozku pacientů nebo jeho výzkumných objektů, kdy dochází, řekněme, k nějakým pozitivním mutacím nebo přizpůsobení toho lidského těla určitým vnějším vlivům. A on došel k tomu, tím výzkumem, že vlastně určitý pozitivní mutace, které už byly nastartované, se díky tomuhle fenoménu začaly brzdit a začínají se ztrácet. A dokonce říká, to už tady Karel naznačoval, že existuje jasně daný fenomén, kdy jakákoliv pozitivní mutace se pevně v lidském genomu zafixuje za 2 generace. Opravdu doporučuji lidem, aby si tohleto poslechli. No, já to chci jen doplnit, moment. To přesně... Tak to doplň v rychlosti, prosím tě, jo? Ano. Může tohle to přesně řekl ten McLean. A aby rodiče prostě nebyli úplně urvaní z toho, že jejich dítě dokáže ovládat ve 4 letech mobil, to je jak cvičená opička. A na to se teď jako řeší, jak jsou ty děti šikovní, že umí ovládat mobil, ale to je přesně ta zbraň, kterou oni mají v ruce. Mm-hmm. Takže bacha na to. Jasně, rozumím. Tak ono tak všechno souvisí se vším, protože určitě existuje fenomén, kterýmu se říká genová paměť a pravděpodobně přes tohleto už ty děti to dostávají z těch svých rodičů. Máme tu telefon, pánové a dámo. Volá Olda Duchoň, to je spolupracovník Heleny ze studiu Helen. Patrně ho dnešní debata velmi jaksi vyprovokovala k tomu, aby něco řekl. Takže Oldo, své vysílání, prosím. Takže já vás všechny zdravím, protože vás až na jednoho všechny znám osobně, tak já jsem vlastně při tom poslechu chtěl jenom připomnout tuto jedinou větu. Lidé stejně slyší jen to, co chtějí slyšet. A jestli s tím souhlasíte, ale jak to změnit? Já se tě jenom zeptám, koho neznáš, prosím tě? Neznám, možná, že jsme se viděli toho pana Gece, nebo který to tam je ten poslední. Ale vždyť byl v Praze, taky tam měl byl? Dokonce se. No, tak je to možné. Právě proto, že jste tam byli všichni a znáte se všichni vlastně, takže jste se tam jenom potom nějak potom nepopovídali, ale jinak se znáte určitě. Tak fajn, dobře, co jsi ještě chtěl říct, jenom se zeptat tady na to a ještě něco jsi chtěl? Nebo? Ano. To je v podstatě všechno. Já bych měl svůj názor k burze. Já tvrdím to, dokud bude existovat burza, tak se ten svět nikam nepohne, protože to je jenom korigátor toho, koho pustíme k lízu a koho nepustíme. Samozřejmě, jo? Samozřejmě. Ano, nic jiného to není. Souhlasím, jasně. Dobře, tak odpovíte na otázku, kterou teď položil Olda. Já s tím souhlasím, protože v podstatě to splňuje ty parametry, který říká DVTR. Mm-hmm. To znamená, jestliže máme první prioritu světonázorovou a druhou vlastně historiografickou, tak přesně člověk chápe to chápání a konverzi toho informačního pole z toho světa v obraze těchto dvou základních metodik, kterýma byl vychovaný. Jo, David Icke občas tomuhle říká taky vidění formou poštovní známky, to znamená, představte si, že si před oči dáte formát rámečku poštovní známky, no a tím vidíte celý svět. Mm-hmm. Jo, teď je jenom otázkou, jak se člověk dokáže z tohohle oprostit, jestli dokáže vidět i něco za rohem. Já osobně teda zastávám názor, že takový ty lidi, některý typu schizofreniků a takových těch lidí, kteří vidějí po drogách určitý věci, takže zrovna tady tohleto vidění je jim rozšířený. Ano. A oni se s tím jaksi nedokážou psychicky problém, sami ano. Se sebou srovnat
a pak jim opravdu jako definitivně střelí. Jako. Ano, to je pravda. Já zase říkám, ty jsi říkal to formátem poštovní známky, já bych to asi dřív, když se na to kouknu takhle, tak pokud někdo má jenom takovýhle úzký jaksi záběr, jo, jenom prostě ono je to právě, když si dáš tu poštovní známku, jak je to ještě horší. No, tak když to takhle vezme, jo, tak v tom záběru, v tom pojmění světa, co vidí, tak samozřejmě může se jevit jako velmi chytrý. A já to zase tomu říkám problém úzké specializace, jo, různých těch ohromných odborníků, co jsou, jak se říká. To je problém úzké specializace. Ty vidí opravdu ve svém oboru. To ale, Pavle, ne, jak si nezmění interpretaci toho světa, ty dvě priority. Jo, já na to rád používám takový příklad. Kdysi dávno určitá skupina vědců zkoumala soudní rozhodnutí v historii. A zkoumala porotní soudy, myslím, že to bylo konkrétně z Francie, před francouzskou revolucí, po francouzské revoluci. Víceméně před francouzskou revolucí v porotách byly bohaté vrstvy, doktoři, aristokrati, měšťani a tato skupina. A po francouzské revoluci se tam začali dostávat obyčejní lidi, dělníci, sedláci a tedy. Zkoumali nevím kolik tisíc takových jednání a rozhodnutí soudních a zjistili, že vlastně protože ty lidi byli vychovávaní na těchto prvních dvou prioritách naprosto stejně a měli stejné morální hodnoty, tak ty soudní porotní rozhodnutí u stejných případů byly naprosto adekvátně úplně stejný. Nebyla tam žádná výchylka. To je zajímavý. Tak to je zajímavé. No, aby jsme se ještě vrátili k tomu posluchači. Položil jasnou otázku, jak se tomu bránit. Podívejte se, bránit se můžeme vlastně jedině tím, že uvedeme do normálu rodinu. A proč zrovna rodinu, jo? Protože můžeme mít rodinu prostě z různých vrstev a na různý intelektuální úrovni. Ale ten vývoj toho mladého člověka by měl být tou rodinou ovlivňovaný. A to můžete ovlivňovat jedině tehdy, když se bude vypravovat. Když ta rodina, muž a žena, protože to jsou dva pohledy na svět, jo? Mužský pohled a ženský pohled na svět. A když se tyto dva elementy prostě propojí a s tím dítětem se prostě přirozeným způsobem jasně baví o svém životě a vypravujou se ty příhody, co se odehrálo, co se pokazilo, jaké rozhodnutí bylo špatné, jaké bylo rozhodnutí dobré. A takým přirozeným způsobem se vlastně tomu dítěti vykládá, co je to život, jo? Co ho čeká, až se osamostatní. Jo. Mm-hmm. To bylo třeba, já si to pamatuju, že jo, o Vánocích, že jo, to se sešla rodina a teď všichni ty dospělí začali vypravovat své životní příběhy. Jo. A to bylo strašně důležitý. A to je vlastně ten důvod, proč se ty globalisti snaží rozbít tu rodinu. Jo. A všemi směry, zaprvé potlačit mužskou roli, potlačit ženskou roli, jo, prostě jako by to úplně jako skorumpovat, jo, a hlavně, aby ty rodiny neměly čas s těma dětma mluvit, jo, to znamená co nejdřív do nějakého útulku, do nějaké školky, do nějakého dětského kruhu, jo, prostě aby ta matka prostě neměla na to dítě čas, jo, prostě když se potom porodu jako zpamatuje fyzicky a psychicky, protože pro ní je to velký šok, že jo, tak okamžitě, aby nastoupila do práce, že jo, aby to dítě odložila, jo, u těch mužů tam je to úplně jasný, jo, to prostě zabránit, aby měl jakýkoliv prostě vliv na vývoj těch svých dětí, jo. Čili, aby jsme viděli vlastně ten hlavní proud toho globalismu, toho globalismu typu euroamerického, tedy globalismu, kam to směřuje, jo, a to, a
v tom vlastně zapadá všechno. Ta migrace a burzy a dezinformace těmi hlavními médii. Jo, do toho spadá úplně všechno. Včetně zahraniční politiky, včetně hospodářské politiky, jo, vytváření těch pseudo odborníků, pseudo známých lidí, kteří se potom jako natlačují nebo prosazují nebo dosazují do těch politických stran, že jo? A najednou vidíte, co je politologů, jo? Co je odborníků na bezpečnost a na armádu a na támhle to. A v životě jako najednou přirozeným způsobem cítíte, že ten člověk vlastně jenom používá fráze, jo? Že vůbec jako vlastní myšlení do toho nevkládá, vlastní úsudek do toho nevkládá, jo, a že to je plytký, že vlastně se nemáte od něj čemu jako přiučit, naučit, neřekne nic novýho, neřekne vlastní názor, on jenom se odvolává, jenom opakuje prostě fráze a toto je ten systém té globalizace toho západního typu a toto je vlastně potažmo, to je útok na rodinu, to je první, že jo, ale potom je útok na národ, jo? Na geneticky i tedy geograficky prostě na tu skupinu těch lidí, kterému říkáme národ. Jo? A to je ta snaha, to je ten důvod, proč chtějí odstranit národní státy. Jo? To je to zakončení celé té fáze vlastně manipulace s tou veřejností. Máme to já k tomu doplním jenom krátce. Všimněte si ještě u té rodiny, že vlastně to prostředí v té rodině začíná být takový, že ta rodina sedí pohromadě a všichni čumějí do mobilů. Ano. Jo, to je úplně ten nejniternější zásah do té komunikace v rodině. Mimochodem tenhle týden na jednom serveru Cesty k sobě vyšlo krásný video, jmenuje se to Zvedněte hlavu. Vřele doporučuji zejména mladší generaci. Tak a teďko to ten... No a teď já chci taky odpovědět panu Duchoňovi. Ještě tu mám, no tak dobře, tak jo. Tak Václav, ještě vydržte chviličku. Právě zase to ještě vezmu z hlediska toho aspektu, nebo z hlediska těch médií. Právě, že oni, ty děti, už jsou od malička atakovány do toho mozku těmi elektronickými médii a tím pádem oni mají koridor toho vnímání jako z betonu. A potom přesně oni vlastně slyší jenom to, co můžou, protože oni tam mají ten betonový koridor a dál prostě nemohou a nejsou schopni vidět. Tak jo, dobře. Prosím, Václave. No, takže já bych se tak vrátil k tomu školství. Já prostě jsem absolutně odpůrce. Nebyl jsem žádný genius v matematice nebo já nevím, v těch předmětech, ale prostě každý z mých kamarádů, který později byli hudebníci, já nevím co, tak prostě museli základním školstvím projít s matematikou, ze vším, s chemií, s fyzikou, ze vším. Prostě se seznámit s dějepisem, ze vším. Prostě kompletní vzdělání. A to bych doporučoval až do střední školy a teprve výběrové školy, tak si vysoké školy, doopravdy by měly být výběrový a na takový obory, který doopravdy potřebujeme. Ne na kretény, který jsou na neziskové organizace, školen a podobně. To je jedna věc. A druhá věc je, že prostě furt nechápu, proč se tady tak nějak točíme v kruhu s tím, jak jsme hloupí, jak se necháme manipulovat nebo takhle. Já se tady manipulovat nenechávám. Jo? Ani vámi, ani panem Kapalem, ani nikým. Já mám svůj rozum. A prostě taky zvažuju, kde jsem byl, jak jsem byl a co jsem poznal. Prosím vás, jenom blbcí, který nikde nebyli, nikam se nedostali, tak prostě hold
chodí na Staromáka, tam vykřikují hloupý hesla. Nevykřikoval jsem je ani v 89. ani jindy. Díky, nashledanou. Mm-hmm. No. Já si chci ujmout slova, co se týče toho vzdělání. Tak prosím. No, to přesně tak je. Proto my máme v programu a proto je takový atak té Evropské unie, aby to tak nebylo, že ta základní škola minimálně a část střední školy musí být to vzdělání všeobecné. Musí tam být všechny ty předměty, chemie, fyzika, aby prostě ten člověk věděl, jak funguje svět. Škola, ta podstata její není to, co říkal pan kolega, že třeba já tu fyziku nebudu nikdy v životě používat. To není podstata školy. Za A to nevíte. A za B, jestli to nikdy nebudete v životě používat. A za B, jde o to naučit základní pravidla, jak funguje svět a jak mu rozumět. A proto ta Evropská unie a OSN velmi tlačí na snižování vzdělanosti populace. A oni vlastně chtějí, aby z té školy vycházeli jenom něco, aby to bylo jako výuční obor, abyste tam se učili jenom to, co pak použijete jakoby v té praxi a jenom přesně, abyste se to naučili hledat na Google a vůbec jste neměli v hlavě tu mřížku a ten rastr a vůbec, abyste nedokázali porovnávat. Takže my to v programu máme přesně, co nejdále všeobecné školství. No, já bych jenom jednu větičku. Nezapomínejme na to učňovské, na ten učňovský systém, na to učňovské vzdělávání. Dobře, protože, ale bavíme se o základním školství. Ano, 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 ale bavíme se o středním, ale i o vysokým, jo? Protože dřív v tom učňovském školství, tam se neučili jenom dělat rukama to, co je teď. Ano, tam měli ano, to všeobecné vzdělání. Právě apeluju na to, aby se to tam vrátilo, protože dobrý řemeslník musí v tom řemesle přemýšlet, musí analyzovat a musí se přizpůsobovat novým technologiím, já nevím, co všechno, jo, čili aby jsme si jako nedělali obrázek o tom, že řemeslník je prostě nějaký jenom stroj, který tupě prostě vykonává nějakou činnost nebo něco takového. Čili i toto školství by se mělo obrodit. I toto školství by mělo tedy ten všeobecný základ pohledu na svět těm dětem vštěpovat, nebo těm studentům, nebo mládeži. Dobře, super. Já teď to mám zase další telefon, prý to bude otázka úplně z jiného tématu, tak ještě jsme se taky k něčemu jinému prakticky nedostali dneska. Tak prosím, paní Lenko, můžete. Dobrý večer, já jsem se pana Gece chtěla zeptat na něco, o čem teda dneska nemluvíte. Takže bych vám tam udělala takový okýnko prostě jinýho tématu. Ještě jsem chtěla vám takovou malou poznámku, jak vy jste říkal, že jako nedělat paniku s tím koronavirem, jo. Já si zase myslím, že v obezřetnosti je teda na místě, protože když je to nemoc nebo vir, který vyřadil Čínu, celou zemi prakticky výrobu na měsíc. Je podstatný rozdíl prostě obezřetnost a panika. No, takže prostě oni, když lidi slyšejí, že aby se nedělala panika, tak si prostě řeknou, jako no, to, já to jako vím z mýho okolí, jo, to je chřipka, hurá, do Itálie jdeme lyžovat, jo. Prostě lidi jsou úplně v tomhle strašně nezodpovědní. Já chci na to taky zareagovat. No, prostě já bych taky zareagoval, ale to je moc. Že vůbec je otázka, jak to v té Číně vypadá. Protože já tady můžeme dát pak na stránky, je to tedy z ruského tisku, tam se vypravili do Číny odborníci a ta Čína jim vůbec neposkytla vzorek toho viru. Jenom my to víme z těch médií, že tam je jako naprostá katastrofa. Ale z těch ruských médií, které nepatří do té nejsilnější světové trojky, tak tam to vypadá jinak. Tam prostě schválně, možná poprosím pana Hlávku, jestli by tam pak dal odkaz na ten článek v tom překladu. Tam ty šéfové těch výzkumných ústavů, tam jeli ti jejich pracovníci a ten virus prostě k dispozici nedostali, jenom jako namalovaný na papíře. Protože to je přesně ono, jo. Paní Lenko, to je o tom, že se z toho udělala úmyslně takovýto
prostě se obyčejná chřipka, obyčejná, trochu jiná, ona je vždycky pokaždý jiná, se jaksi povýšila na něco úplně šílenýho. Zašly se nosit ty obleky, že jo, ty roušky všichni, ty doktoři se jich bojí pomálu, těch pacientů a podobně. A to je ono, to stačí k tomu, aby z toho vznikl takovejto humbuk. Ve skutečnosti to není nic jiného, než jistá odrůda chřipky, jak se vyvíjí každý rok na něco jiného. Tentokrát se tomu dal takovejto, já nevím, jak to nazvat, ty mi určitě, Vladimíro... Pavle, s tímhle nemůžu souhlasit. Nemůžeš souhlasit. Já si myslím, že to tak je. Nemůžu souhlasit, dobře, protože... Halo, já tam... jsem tady taky. Já vím. Já bych jenom mě teda něco říkala, tak to položím. No tak dobře, tak... Teď jsem vás úplně utěšila. Úplně rozhodila. Já teda jsem se chtěla zeptat něco pana Gece, ale jako jestli teda můžu k tomu koronaviru, jo. Ono to zase taková lehká chřipka není, když si vezmete, že úmrtnost chřipky je asi 2%, úmrtnost tohohle toho je taky asi 3,5. A je to nakažlivý jako prase. Takže když si vezmete, že tady třeba 100 000 lidí má za rok chřipku a tady tím koronavirem údajně má třeba onemocně 7 až 70% lidí, dejme tomu, kdyby onemocnilo 50, tak vemte si, kolik je 3,5% z 5 milionů, jakou to až může ale mít úmrtnost. Má, paní Lenko, má, ale zatím, jak vidíte, tak je... třeba musí skončit na plicní ventilaci. Já třeba dneska jsem úplně šílela u televize, když se holedbali, že na Bulovce máme celkem 20 míst na infekčním oddělení a v Brně snad 30, jo. Dovedete si představit, až se to tady rozšíří jako v Itálii, kam ty lidi dají, když oni jsou úplně pitomí, nezodpovědní. Jo, máme tady v Brně a v Praze 50 míst. Paní Lenko, já myslím, že jste podlehla té hysterii taky. Není to tak, skutečně tak není. Ale Ivo Getz říkal, že se mnou nemůže souhlasit, tak se necháme teďko vysvětlit, jak to vidí on. Ivoš, jak to vidíš ty teda, tento problém? Ty si myslíš, že to není jakýsi druh chřipky, který je povýšen na něco jiného, aby to nakonec ve výsledku spustilo právě tu celosvětovou krizi. Jak to vidíš ty? Tak informace, které jsou z veřejných zdrojů, jsou hlavně o tom, že ten vir je vysoce virulentní. Podle posledních údajů, které zveřejnili Číňani, tak existují ty verze viru 2. Jedna verze typu L a verze typu S. Verze typu L je vysoce virulentní a ve Wuhanu v podstatě na začátku té epidemie tam byl hlavně rozšířen tento typ viru. Je to na základě zprávy, která vyšla dneska na jednom čínském serveru. Problém je v tom, že skutečně ta nakažlivost je vysoká a na rozdíl od chřipky je samozřejmě násobně vyšší. A co je úplně nejhorší, jestliže proděláš chřipku, tak získáš proti tomu konkrétnímu kmenitý mutace imunitu. U tohohle to tak nefunguje. Jo, protože já jsem zase slyšel dneska, že jo, právě. To už se objevily zprávy, že na ten vlastně virus někdo namontoval určitý sekvence z HIV viru, a že to vlastně potlačuje imunitní systém. Jo? A to fakt je průser. A paní Lenka má naprostou pravdu, nedávno o tom mluvil i pan Cílek, v případě krize bude stát zachraňovat sám sebe. Řekněme si upřímně, jestliže na velkých vojenských cvičeních Štít byly povolené ztráty 4%, v tom případě pro stát vymření 4% populace jsou bohužel takzvaně přijatelné ztráty. Mm-hmm. Jo? A samozřejmě pokud bude zaplať pámbu tady ty pacienti za tím, který jsou indikovaný, tak jsou takzvaně s lehkým průběhem, ale jakmile budou přibývat pacienti s komplikacemi a s těžkým průběhem, tak skutečně tady nebude technologie na podporu jejich života na ventilační zařízení. Ta prostě není. To je stejný problém, jako když si vemete, že v Praze je v domácím ošetřování zhruba 3,5 tisíce lidí na přístrojích závislých na dodávce elektřiny. Pokud dojde k celoplošnému blackoutu, tak tyhle lidi jsou první mrtví. Protože jestliže k tomu dojde v jedné čtvrti Budiš, hasiči mají seznamy, jedou tam, okamžitě ty lidi podporujou, dávají jim nějaký zdroje napájecí prostě nebo je převážej, ale v takovémhle množství to prostě není realizovatelné.
Dobře. Já bych tady zacitovala prostě ty ruské zdroje. A takže to je. Šéf výzkumáku infekčních chorob Vladimír Nikiforov. Ten odletěl do Pekingu. Potom je tady šéf, ježiš, já vám řeknu ta jména, Vorobyov, Pavel Vorobyov, profesor, předseda vědecké společnosti terapeutů v Moskvě. A ty jasně publikovali na stránkách těch vědeckých ústavů, že není co léčit, že neexistují žádné specifické přípravky a že pouze probíhá, a to navazuju na pana Goetze, pokus o použití léku proti koronaviru, které se používají u pacientů s infekcí HIV a že tyto pokusy v Číně mají povahu velmi špatných experimentů. A teď tam popisujou, já jsem poslala ten odkaz na stránky, teď tam popisujou, že v Číně začali transfúzovat infikovanou plazmu do nemocných, což naznačuje, že by mohla obsahovat nějaký druh protilátek, ale tam bylo mezinárodní to lékařské společenství a nedostali k dispozici ani ň. A ještě tady říkají, že ta úmrtí na koronaviry jsou různá, že stejně jako u chřipky lidé umírají ne na ten virus, ale třeba na infarkt, na mozkovou příhodu, na srdeční selhání a podobně. A závěr té zprávy je, že oni sami, tyhle vědecké ústavy říkají, zdravotnické vědecké ústavy, že možná jde o něco úplně jiného. V pozadí je možná celosvětové rozdělení, přerozdělení trhů. Ale že co se stalo, to zatím neví. A že šanci zjistit pravdu nemají, protože ta Čína neposkytne nic. A že ta pravda vyskočí postupně. A že to je stejné s tímto virem, jako to bylo v případě SARS, a teď pozor, to my z médií nevíme, ale tady to přesně říkají, kdy samotná Světová zdravotnická organizace rok po té aféře uznala padělání epidemie a poté bylo vrcholové vedení celé organizace Světové zdravotní odstraněno. A že úkolem tehdy bylo vyděsit lidi a že se tomu říká medializace společnosti. Takže tohle jsou zdroje z oblasti, která nečerpá ze třech největších světových agentur. Ať se podíváte do Německa, do Francie, do Finska, všude to jede úplně stejným způsobem, jako v České televizi, ta kampaň, že všichni umřem na koronavir. Tak všechno. Ale já k tomu, jako všichni, můžu. Tak prosím, paní Lenko. Tak já ta do toho skočím. No ono, jako samozřejmě, že všichni na koronavir neumřeme, jo, ale ono třeba s tím SARSem, to bylo takový jako lokalizovaný, tak se tam třeba dalo něco nafixlovat, ale když tohle to máte třeba už i v Itálii, tak pochybuji, že v té Itálii třeba nafixlou, že dneska umřela. A tady přesně říkají, a víte to, proč to je v Itálii, protože Itálie jediná se veřejně deklarovala, že se připojí k hedvábné stezce, ale my jsme tady jakoby nerozkrývali to pozadí, ale jenom protože je to fakt, je zmiňovaná Itálie a tam v tom článku je to pak ještě rozebíráno. No proč právě Itálie? Ale pardon, že jsem vám do toho zase vstoupila. No tak uvidíme, jestli to tady bude třeba, já si myslím, že to je tady asi 8 lidí nebo kolik, takže ono to vždycky šlo z začátku tak jako pomalu a pak to najednou prostě se to rozlezlo. Tak uvidíme tady třeba ono, za týden, za 14 dní. Za 14 dní určitě. Víte, ono to je tak, jak je potřeba. Jak je potřeba. Kde je potřeba, aby se to rozlezlo? Tam se to rozleze. Víte, ono to je řízený jako ty trhy, jako ty burzy, jako to všechno. Takže takhle to vidím já. Prosím, paní Lenko. No, ale já si teda myslím, že jako je pořád lepší udělat nějaké opatření, které má minimální náklady, než jako riskovat to, že se to tady fakt rozleze. Ale jestliže, paní Lenko, jestliže se to má rozlezt, je to chtí, tak ty opatření jaksi jsou zbyteční dělat, jo? Protože to k ničemu, to řídí stejný lidi. Tak jaký opatření, když chtí, drakonické opatření udělali v Číně a jak se jim to tam, teda jestli nekecá Čína taky, jo, ale jak se jim to tam teda, jak je vidět, podle těch informací se to pravdivý podařilo aspoň nějak zpomalit nebo zarazit, ale u nás prostě nic, my to víme měsíc a tady prostě lážo plážo. Oni říkají, že tam jsou obrovský teda nemocnice, tam jsou ty lidi
vůbec nikdo neskoumá, co jim je, ale jsou tam na pokoji třeba 20 nebo 50 a nesmí vycházet a oni tam všichni umřou, ale ne na koronavirus. Přesně. Ale to jako kdybyste zavřela, fakt je to tam popsaný od těch lékařů, těch ruských, jako ty z toho byly naprosto v šoku teda, mimochodem, co se děje v té Číně. No. Přesně. Počkejte, oni ne na koronavirus, to znamená, že oni ho nemají, ten koronavirus, nebo ho mají? To se ani neví, víte co, ale vy, kdybyste přišla do nemocnice možná, tak byste třeba taky měla koronavirus. Přesně oni, tak. A vlastně, jak jsem řekla, oni jim nedali ani vzorek, jenom jako na papíru, nakreslený, z čeho se skládá. Oni nedostali žádnej fyzický vzorek toho koronaviru. Ani od těch lidí, ani z nějaký laboratoře, nic. Takže tam jsou ty informace opravdu podivné a svědčí to o tom, že tam se asi děje něco úplně jiného. Tak třeba je pak pustí z těch nemocnic, ale říkali, že je tam strašná situace, že tam jsou ty ohromné, to jsme viděli, ne, jak ty nemocnice postavili vlastně za kolik, za pět dní. Během týdnu, ano. No, ale a nevíte co je náhodou, důležitý? Jestli ten virus se šíří taky v teple, jako když se třeba oteplí, bude jaro, léto, jestli ten dřív normálně vyry, že ho chcípnou. Říkají, že jo, no. To byste se musela oteplit nad 50 stupňů minimálně. Říkají, že někde jsem to četl, že... To znamená, že nějaká naděje, že s jarem a s létem zmizí, není. No je, podle teda těch informací, co mám k dispozici já, a jsou teda, to říkám z toho rusky mluvícího světa, tak ta naděje je, ale hlavně, že žádné jako, že oni, že koronaviry, to jsou všechno vždycky, když ano, máte je to chřipku, umělé tak všechno. Máte koronavirus. Ano, je to všechno umělé. Tam paní to Lenko, vy jste se nechala strhnout tou hysterii. No prostě... jo, protože to nemohla ale být. Ale já hysterická snad nejsem. Nejste, ale nechala jste se strhnout a začínáte tak uvažovat, jak oni chtí, abyste chtěli uvažovat. Že... No, ale tomu je strašně těžký se ubránit. Já si to sama na sobě uvědomuju, když najednou vám řeknou něco z oblasti, o které člověk nic neví, tak to automaticky přijímáte. Ano, přebíráte jako to, ano, přesně. Prostě tak, to přesně tak funguje. Prostě berte to tak, ale že to jako... je plán, že to je plán a že oni, když chtí, aby to vzniklo v Polsku, tak za druhý den prostě média to udělají, tak to roznesou, takový dostanou instrukce, že to bude prostě v Polsku a že najednou tam to bude 100. Když budou chtít, aby to bylo, já nevím, na Ukrajině, tak za týden to bude na Ukrajině víc než Itálii. No, prostě to je všechno jako takto... To může být pravda třeba v 10 případech, jo, ale ono taky se může stát, že jednou prostě nějaká infekce ten svět zachvátí, jako španělská chřipka, že jo. Takže prostě nechme se překvapit, ale já jsem se chtěla, možná mile, možná nemile, já jsem se pana Götze, abych teda to vrátila tam, kvůli čemu volám, chtěla zeptat. Jo, pan Gert byl na jednom rádiu, jestli můžu říct teda, určitě, jestli se to smí. Určitě. Jo, a tam mluvil o tom, proč ukončil tu zemskou domobranu. Mm-hmm. A pan Kapal potom řekl v nějakém následujícím pořadu, že se pan Gert, pardon, že to teda to bylo citovat, že se předposral. Jo? Že vlastně ještě nejsou známý ty podmínky fungování domobrany a už on vlastně už předem tu domobranu vlastně zaříznul tu zemskou. A já bych se chtěla pana Gece zeptat, jako co byste řekl panu Kapalovi nebo na to, na ten argument, že jste se předposral, jestli si myslíte, to prostě, jako co byste na to odpověděl. A potom, jestli nebudete chtít... Jednalo se o ten, co má být ten zákon, jo? O těch zbraní, o zemské domobrany z důvodu právě připravované legislativy. Ano, aby jsme viděli, o co jde konkrétně. Dobře, tak. Jo, já jsem to asi neřekla srozumitelně. No, a potom jsem se chtěla zeptat, nebo jestli pan Gece bude chtít vyjádřit, nebo nebude. Potom vznikla strašná přestřelka mezi panem Obrtelem, nebo vlastně to domobranou, vlastně. Teď nevím, jak se to jmenuje ta domobrana, a paní Liskovou, jo. No. Jestli má na to nějaký názor, ale jestli se nebude chtít vyjadřovat, aby třeba někomu neublížil nebo sobě, tak nemusí, jo. Ale ráda bych, kdyby se vyjádřil.
Dřív by mě zajímala ta první otázka, ta druhá je taková opravdu velmi ošemetná a já bych to radši nevytahoval. Ne, jako podle mě není nikde dost informací, aby to bylo... Tak nějaký opravdu. Názor, že jo? No, názor je... Mě by to taky zajímalo. Názor je jenom nedostatek informací. Jestli mě pustíte, jenom já vím, pane Hlavko, no tak ale jako 100% informací nemáte nikde a nikdo. No jistě. Nejsme vše vědoucí, takže máme všichni vlastně. Dobře, paní Lenko, takže zkusíme nejdřív tu první s tím předposráním. Tak prosím, díky, naschle zatím. Tak, Ivoš, jak je to s tím? Nemám ve zvyku se vyjadřovat k invektivám, to za prvý. Za druhý, to, že skončíme s projektem Zemská domobrana, bylo samozřejmě kolektivní rozhodnutí, to nebylo moje rozhodnutí. Určitě jste si všimli, že díky tomuto rozhodnutí je domobrana tématem ještě dneska a je 4. březen. Ano. Jo, v médiích pořád se o tom hovoří, rozpoutalo to velice důležitou debatu na půdě parlamentu, rozpoutalo to i velice důležitou spolupráci na půdě parlamentu a řekněme nám a našim bývalým kolegům to otevřelo určitý další možnosti, kam se zaměřit třeba v rámci civilní ochrany a tak podobně. Co se týká kauzy Lisková, já myslím, že tím, že jsme skončili zemskou domobranu dostatečně dopředu, tak s prominutím, že to musím tak říct, tyhle ty lejna nepadají na naše hlavy. A musím říct, že k paní Liskové, já za celou dobu činnosti v Národní domobraně jsem ji potkal jednou tak. Na nějaký schůzce. A kromě jejich nějakých hlasných vyjádření na internetu, který sice měli jaksi nějakou, řeknu, národoveckou hodnotu, se jinak činnosti v domobraně neúčastnila. Mm-hmm. Určitě jste slyšeli i názor Ivana Kratochvíla ze Svobodného rádia, kde hovořil o tom, že kdyby paní Lisková se objevila na tom Donbase, kterým se tak ráda ohání, takže by s ní asi nenaložili úplně v rukavičkách. No právě. A tady je evidentně vidět, že nikdo z nás nemáme ty informace, které by byly třeba, aby se dozvěděli tu pravdu. Takže zkusme to víc nevytahovat. Já si myslím, že to nedělá dobrotu, protože stejně jsou to vždycky jenom dohady. Jeden pomlouvá druhýho. Nevíme, co je pravda. Pravda je, že za všema takovýhlema aktivitama je záměr poškodit ty organizace, poškodit přesně. Myšlenku domobrany a přesně. Jednoznačně jsou ty akce vždycky řízený a koordinovaný. Přesně. Není to náhoda. A oni se potom pomlátí mezi sebou tyto organizace. Přesně, to je jako s těma různýma médiama a webama, rádiama a podobně. Prostě jakmile se to začne takhle rozeštávat mezi sebou, tak z toho vždycky vylezou. Ještě se zeptám paní Lenky, když se podíváte na moji fotku, myslíte, že jsem chlap, který se před něčím předposere? Přesně tak, já tě taky znám. Takže ne, to bylo jenom, to mělo být jako vyjádření k tomu, jak se k tomu vyjádřil pan Kapal. A my víme dobře, jaký názory on zastává, takže prostě to je úplně evidentní. Tak jo. Já bych se k tomuhle tématu ještě chtěl trošku vyjádřit. Víte, tý posluchačce bych chtěl říct jedno. Chování alternativních skupin nebo opozičních nějakých proudů, organizací a podobně jsou dvojí. Veřejná a neveřejná. Zákulisní. Proč? To není z toho důvodu, že by se někdo pře něco a nebo že by zatajoval nějaké informace. Ale uvědomte si jedno. My bychom taky jako Aliance národních sil jaksi obyvatelstvu chtěli sdělit úplně všechno. Ale ono to nejde. A víte proč? Ne, že bychom jim nedůvěřovali, ne, že bychom něco zatajovali, ne, že bychom nějakým způsobem podceňovali jejich inteligenci. Ale protože tím, jak to řeknete veřejně, to neříkáte jenom těm svým příznivcům, ale říkáte to i těm svým nepřátelům, těm oponentům. A ty oponenti a nepřátelé okamžitě zaujmou proti tomu určitou taktiku. Čili to je vlastně podstata jako politiky.
Jo. Nemůžete všechno říct hned na veřejnost, nemůžete to všechno říct hned, co budete dělat za rok, anebo co budete dělat, kdybyste se dostali k moci, ale musíte to fázovat tak, aby ty oponenti nebo v uvozovkách nepřátelé nebo političtí protivníci, aby nemohli reagovat na to, co vlastně vy teprve připravujete. Hmm. Čili to je i v těch odborných článcích, který třeba píšeme na tom webu. Jo? My se můžeme vyjádřit jenom k něčemu a něco prostě do toho článku můžeme dát až za půl roku. Nebo za rok. Jo? Nebo až kdyby jsme se dostali k moci. Jo? Čili, aby to lidi chápali, že to není taktika proti ním, že to není nějaká sekta, že to není nějaká utajená společnost, která si dělá svoji politiku a veřejnosti vlastně neřekne, co a jak. Ale takhle to dělají všechny politické strany. Pokud dělají, tedy, bohužel, no. Ale takhle to je. Takhle se to musí dělat. Takhle to samozřejmě v současné době, já tu mám ještě telefon, ale ještě chci říci, takhle to samozřejmě v současné době se děje a bere se to jako, že ano. To je normální, že to je normální boj. Já si myslím, že to je špatně. Já osobně jsem zjistil, že mnohem lepší je, když někdo začne útočit. A je to vyloženě útok. Útok, který je naprosto argumentama, který nejsou pravdivý. Tak je lepší na to vůbec nereagovat. Protože jak na to člověk reaguje, je to velký problém. Takže já jsem dřív toho názoru, klidně všechno řeknu a když proti mě začne útočit, prostě na něj nebudu reagovat. A hotovo. To si myslím, že je úplně pořádku a ty případný útočníky, který chtějí, aby se na ně reagovalo, protože oni tím žijou, že jo, samozřejmě, oni musí, oni a budou útočit ještě víc a vy jim tu energii dáte, samozřejmě, když budete jim odpovídat, budete s nima bojovat, tak když je budete ignorovat a nebudete na ně reagovat, to je nejvíc oslabí, co může být. Oni potřebují tu vaši energii, aby se s nima bojovali. Takže asi tak, to vidím já a zjistil jsem, že to je to nejlepší, co může být. A teď tu máme ještě Čestmíra. Na závěr, jako vždycky. Čestmíro, tak Čestmíre, prosím. Pavle, to není na závěr, protože vždycky Lenka tam má půl hodiny a další předtím Jana taky. Ale teď si řekl správnou pravdu, přesně nereagovat. Zdravím teda paní Vladimíru, zdravím i pana Iva, zdravím i pana Karla. Karlovi jsem dejchal na pražském setkání. Ano, na záda. Na záda a tak dále. Ale k tomu paní Vence bych chtěl říct, paní Venko, tady přiletěla k nám ta Američanka. Pak nám přiletěli z Itálie z jednoho hotelu dva, kteří taky tam byli společně na tom hotelu, každý přijel jiný den. A teď se já ptám, víte, kolik už musí být nakažených lidí, když vlastně nedezinfikovali letadlo, letištní plochy, jo, Američanka si jezdí MHD, než si chytli, to všechno tam všechno je a jak vidíte, není nic navíc, jo, zatím tady máme málo. Takže ono taky je to takový. V Itálii třeba teď zemřelo, že jo, 51, možná tam víc, ale ono tam zemře 5700 lidí na chřipku, kterou jste taky, oni taky mluvili, se spojitosti s jinýma věcma. A teď poslední 6. a 7. týden, tam každý den v Itálii umřelo přes 217 lidí denně zase tu chřipku spojenou s něčím jiným. Takže to je jenom takto, co jsem chtěl mimo. Jinak děkuju panu Ivovi, že přesně tam jo, řekl správně některé věci. Příklad vlastně, že vlastně, když si dáte do vyhledávače i Google jako něco, tak vás vlastně formujou tak, jak jste se tam ukázali. My jsme si to tady taky doma vyzkoušeli, jak se říká se synem, jo, když změním IP adresu, mám něco jiného, když se vrátím ve stejný adrese, tak mám zase přesně to samý. Když jde kluk na můj počítač, má tam jiný výsledky, jo, na mým počítači já zase jiný a tak dále. Takže všechno je to ta manipulace a oni o nás ty data si tam nechávají, rozumíte, a takhle nás chtějí formovat. Jinak já se teda nemám jako ten pan Václav,
a nikdo mě tady jak se řekne, necoch, jo, nebude jako se mnou regulovat, jo, mám svůj názor, mám tohleto. A to si nebezpečný. V tom pořadu to řekli. A to si velmi nebezpečný, ano, víš, díky tomu. To je třeba... Jestli chceš, no, tam se můžeš, tam nemám se reagovat, jak ty si řekl. A někdy to řeknu proč, jo, taky, ale teď já chci zadržovat. Všechny vás zdravím, jo, vynikající program dneska. Naschle, děkuju vám všem, děkuju. Ahoj, Česmíre, taky děkujeme. No, takže my tady máme teď poslední minutku, dvě nebo tři, takže já bych dal každému slovo po pořadě a zároveň se i rozlučte. Kdo je na řadě? A dáme asi přednost dámě, že jo, Vladimíro, ty už si tam dlouho nebyla, takže využij pár svých minutek ještě a rozluč se. Já chci mít poslední slovo. Chceš mít poslední slovo? Správná politička. Tak já budu stručný a krátký. Tak prosím, oči ty. Ať si lidi v těch počtech nakažených a nemocných uvědomí, že díky té inkubační době vlastně my máme dneska data infekcí ze 14 dní zpátky. Jo, ten obraz za další 14 dní může být úplně diametrálně jinde. A chci doporučit posluchačům, aby sledovali stránky kolegů z České civilní ochrany obyvatelstva. Jsou to stránky ces.coo.cz. Ještě jednou opakuju, ces.coo.cz. Tam najdete aktuální informace k ohledně preventivních opatření, vybavení a případně se tam dá přes nějaký kontaktní formuláře i nějakým způsobem získat nějaký dotazy od odborníků, kteří se zabývali v armádě takzvaným OPZHN, to znamená ochranou před zbraněmi hromadného ničení, což jsou i bakteriologické zbraně. Takže děkuju za pozornost a loučím se, dobrou noc. Já taky děkuji, Voši, ahoj s tebou zatím. No a my pokročujeme v tom rozlučkovém kolečku dál. A protože Vladimíra musí mít poslední slovo jako správná žena a politička, tak si na řadě Karlety, prosím. Já bych jenom chtěl říct, aby si lidi uvědomili, že tato akce s tím virem skončí přesně tehdy, až ho nebudou potřebovat. Ano. Jo? Až dokončí ten útok na národní státy, až dokončí prostě útok na tu širokou veřejnost, vyhrotí to do krize, tak najednou toto přestane být potřeba a tehdy to najednou zmizí. Ano. Tak najednou to náhle zmizí a bude se upřednostňovat jiné téma. Takže já bych se taky rozloučil s posluchači a těším se na další nějaké pořady. Ano. Dobrou noc a hlavně vraťte se k přirozenosti. Přesně to. Vraťte se k přirozenému myšlení a nenechte se vyprovokovat touhletou fámou prostě. Ano. Přesně, mějte se dobře. Naprosto souhlasím. Děkuju, Karle. Uvidíme sami, právě ještě musím říct si přesně tak, abyste nedopadli, nebo abyste nezačali uvažovat tak jako paní Lenka, která se ty evidentně nechala jaksi, no, víme co. A uvidíte do budoucna, že ten vývoj skutečně bude takovej. Jak říkám já, jak říkám mnoho dalších lidí, jako Karel to řekl taky. To znamená, nejdřív se je třeba vyprovokovat strach, je třeba zastavit výrobu, aby vznikla ta krize obrovská, protože to oni potřebují, že na tom západě, protože jsou v hajzlu, pak to svedou na tu Čínu a v tu chvilku nastane ta ohromná krize a v tu chvilku přesně začne ten virus jako zázrakem mizet. Jo, takže tak věřte, že to takto bude. Ale problém bude v tom, že už tady bude ta krize a bude to trochu průšvih. Vladimíro, na závěr teda ty poslední slovo. No, já bych uzavřela tím, čím jsem začala, že prostě všechno, ta média, noviny, časopisy, televize, jsou pro ten vládnoucí systém nástrojem politické a ekonomické moci. Není to nástroj informace a že z toho bychom měli vycházet. Je to nástroj moci, která nás někam směřuje. Tak to je vše. A ještě tady mám teda takovou poznámku, že kdo ovládá sdělovací prostředky, tak ovládá lidskou mysl. A že podle toho, jaké kdo zastává názory, tak poznáme, co čte a poslouchá.
Ano, přesně tak. Naprosto, naprosto jo, souhlasím. Je to vždy přesně obráceně. Ano, je to vždy a dobrou noc. Je to vždy přesně obráceně, než jak by se to čekalo. Ano, přesně tak. Příčina a následek. Takže dobrou noc, vážení posluchači, diváci, já se s váma taktéž loučím. Jinak jistě ještě můžu vás pozvat zítra od 5 hodin je interakce, patrně se asi taky nevyhneme zase tady tomu tématu, záleží to na vás. No a myslím, že od 21 hodin Vladimíro a Karle, že jste tam znova vy u nás na Svobodném vysíleči, je to tak, tentokrát s Martinem? Ano. Tak, výborně. Takže uslyšíte znova zítra. Věřím, že už to bude zase úplně třeba o něčem jiném a jiné informace. Mějte se moc krásně, dobrou noc a poslouchejte dál Svobodný vysíleč CS. Mějte se hezky. Svobodný vysílač CS, Studio Plzeň.